Je Raul Jiménez nejvíce nedoceněným útočníkem na světě? V dnešním videu si ukážeme vliv Raula Jiménese na Wolves, jak pracuje bez míče a pomáhá svému týmu v přechodové fázi, jak si stojí ve srovnání s nejlepšími hráči v Premier League, kolik vytvoří golových šancí a jaký je rozdíl mezi ním a Firminem z Liverpoolu. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal tradičně TV. Mimochodem na svém osobním účtu jsem vydával video, ve kterém jsem dělal Albertovi Spims sluhu na 24 hodin, takže se na to určitě mrkněte, je to fajn video a odkaz na to máte v popisku. Stejně tak tam máte i náš cool fotbalový merch a extra videa nebo rozkecáno live můžete naopak získat v naší uzavřené skupině. Takže budeme rádi, když nás podpoříte, ale teď už pojďme na dnešní video. Je tady nějaký hráč, který je pro svůj tým důležitější než Raul Jiménez pro Wolves, možná Harry Kane pro Tottenham nebo Kevin De Bruyne pro Manchester City o tom by se dalo polemizovat, protože oba hráči jsou pro svůj tým extrémně důležitý, ale Chimeneze můžeme do téhle party určitě také zařadit. Oproti dvěma výše zmíněným nemá tak hvězdné jméno, ale to nic nemění na jeho vlivu pro Wolves. Žádný hráč v Premier League nemá větší procento expect goals a ani expect assist, když se jeho procento úspěšnosti drží okolo 25%. Pokud se podíváme na expected goals Chimeneze v letošní sezóně, tak je na čísle 10.56 a ve skutečnosti vstřelil 10 branek. To ukazuje, jak skvělou produktivitu má, pokud se do šance dostane, tak se mílí jenom minimálně. Každopádně hra Chimeneze ani zdaleka není jenom o gólech, přestože právě góly mu zaručí pozornost médií a fanoušků, protože každý chce mít ve svém týmu hrdinu, hlavní hvězdu a velkého střelce, kterým Chimenez bez sporu také je, ale jeho Vliv na hru Wolves tímhle zdaleka nekončí, je mnohem větší. Nicméně pokud opravdu pravidelně sledujete Wolves, tak víte, že Jimenez má v sobě mnohem více, než jsou v úvozovkách pouze góly. Právě on je hlavním bodem při útočných akcí a to nejenom v poslední třetině hřiště, ale také se často stahuje hlouběji do středu pole a v přechodové fázi pomáhá záložní řadě a připomíná mi tak trochu roli Firmína, ke kterému se během videa ještě dostaneme. Jeho workrate je fenomenální, je prvním hráčem, který brání a začíná pressing Wolves, dokáže spojit zálohu s útokem, je skvělý zádyk brance, dokáže se poprat s obránci v tvrdých osobních soubojích, dokáže gol střelit a zároveň ho připravit. Zkrátka naprosto komplexní fotbalista, bez kterého si Wolves prakticky neumím představit, ale na druhou stranu natolik specifický, že by se určitě neprosadil v každém týmu na světě, ale naopak potřebuje, aby byl systém uspůsobený jeho kvalitám a co nejvíce vynikly jeho přednosti. Pokud se podíváte na jeho mapu doteků v utkání se Tnem, tak můžete vidět, že se pohybuje doslova po celém hřišti. Od vlastního vápna přes střed hřiště až do útočného vápna soupeře, kde se rozdují zápasy a dostává se na přední strany novinových článků. Jiménez je, respektive minimálně před víkendem, byl desátým nejlepším střelcem v Premier League a sedmý v tabulce asistencí. Znovu vidíme dokonalou rovnováhu, že nevyniká pouze v jedné statistice, ale jeho přínos pro tým je vyrovnaný v obou směrech, který se tentokrát týká poslední třetiny hřiště a rozdílových momentů v konkrétních situacích. V premiérích střel 10 branek a na šestých přihrál. Ve všech soutěžích letos střelil 19 gólů a na dalších 9 přihrál. I číselně tedy znovu potvrzeno, že v obou atributech má velký přínos. Jenom připomínám, že tyhle čísla jsou ještě před víkendem, takže se během víkendu mohly změnit. Jinak tomu nebylo ani minulou sezónu, ve které střelil 17 branek a na dalších 8 přihrál. Znova vidíme, nejenom že goly dával, ale zároveň i připravoval. O dva roky dříve ještě působil v Benfice, kde se mu sice vůbec nedařilo a zažil velice špatnou sezónu, přesto můžeme znovu vidět, jak vyrovnaný byl v gólech i asistencí. Osm střelených branek a na sedm jich přehrál. Znovu vyrovnanost v jeho výkonech a zkrátka u ní to není novo to, že by goly dával, ale reálně je i pro je svoje spoluhráči i připravuje. Letos zažívá suverénně nejlepší sezonu své kariéry, je mu 28 let a vypadá to, že je na vrcholu svých sil. Navíc v týmu, který mu herním stylem dokonale vyhovuje. Nechci mluvit jenom o asistencích, ale velkým bodem jsou také vytvořené šance, které mají často větší výpovědní hodnotu než asistence, protože jako asistující hráč můžete šance vytvořit, ale následně neovlivníte, zdají váš spoluhráč dokáže proměnit, na čemž závisí finální počet asistencí. V letošní sezóně vytvořil Jiménez 34 golových šancí v Premier League pouze ze hry. Takže se tedy nepočítají standardní situace ve formě přímých ani rohových kopů. Počítají se pouze čistě ze hry, a v tomhle aspektu vytvořil více šancí než Sterling, Salah, Madison nebo Silva. Ne dohromady, ale jednotlivě. Každopádně mít víc než Sterling, mít víc než Salah, mít víc než Madison nebo mít víc než David Silva. To už je slušná smetánka, která přece jenom o něčem vypovídá a ukazuje, že v tvorbě hry nebude Chimnéz úplný zelenáč. Není divu, že pro svého trenéra Nuna Espirita Santa je extrémně klíčový. A nedá na ní dopustit. Od svého příchodu do Anglie nevyjechal v Premier League ani jeden zápas. Do všech 61 utkání nastoupil a v 58 z nich byl dokonce v základní sestavě. Neskutečný a těžko uvěřitelný číslo, protože se jedná ne, po o rozhodnutí trenéra, ale zároveň musel být po celou dobu také zdravotně neustále fit, což si zaslouží obrovský obdiv. On reálně nevynechal ani jedno jediné utkání od té doby, co přišel do Premier League. Žádný trest, žádný rozhodnutí trenéra, žádný zranění. Zkrátka, v každém zápase nastoupil. Stejně tak tomu byl i v FA Cupu, ve kterých Wolves od jeho příchodu odehrálo 8 utkání a do všech Jiménez nastoupil. Naopak je zajímavé, že nikdy nenastoupil do ligového poháru, ve kterém nejenom Nikdy neodehrál ani minutu, ale dokonce nikdy nebyl ani nominovaný k žádnému zápasu ligového poháru, což je ale přirozený, protože v Anglii tenhle pohár nemá příliš velkou váhu a nastupují zde primárně hráči, dejme tomu, druhého sledu a odměna Chimeneze. V letošní sezóně získali jeho góly a asistence pro Wolves už 13 bodů z jejich celkového počtu 34. To je neskutečný vliv mexického útočníka, ale u řeči čísel ještě neskončíme. Žádný hráč z Premier League neměl podíl na více gólech ve všech soutěžích než Chimenez, který se letos podílel celkem už na 28 brankách. Když jich 19 střelil a na 9 přihrál. Připomínám, že video nahrávám před víkendem, takže se čísla pravděpodobně změní ať už o Chimeneze nebo u nějakých ostatních hráčů, kteří ho třeba mohli přes ten víkend překonat. Nevím, nahrávám to ještě před víkendem. Minulý víkend střelil první gol v roce 2020, kdy zažíval horší sérii, během které se v pěti utkáních v řadě neprosadil, ale proti sousem to zlomil a prosadil se hned dvakrát. A právě gól z minulého víkendu byl krásnou ukázkou jeho přínosu pro Wolves jako celek a potvrzení, že to není jenom pouze zakončovatel. První gol střel z penalty, ale nás zajímá ten druhý, respektive co všechno mu předcházelo. Na pulící čáře si převzal míč kdy si odběhl od stoperů, aby využil prostoru za středními záložníky Sotonu. A okamžitě se s ním otočil a dlouhým pasem hledal Traorého ve sprintu. Traoré si míč převzal, dostal se do sprinterského souboje, který sice úplně dominantně nevyhrál, ale dokázal se dostat do výhodné pozice, ze které mohl následně hledat své spoluhráče. Adama Traoré následně přízemním centrem našel Chimeneze, který si také přízemním zakončením našel roh branky a dokončil obrat Wolves z 0-2 na 3-2 a získal tak pro svůj tým důležité tři body. Tenhle gol jsem si ale vybral primárně kvůli tomu, abych ukázal, jak Jiménez pracuje i bez míče nebo respektive nejenom před brankou soupeře, ale i v přechodové fázi a jakým způsobem se na hřišti chová, protože jak už jsem během držití většiny tohle videa vysvětloval, tak ani zdaleka to není jenom a pouze o gólech. I proto jsem mu ve videu přirovnával k Firmínovi, protože oba si jsou velice podobní herním stylem a přínosem pro tým a já osobně si dovedu představit, že kdyby se nedej bože cokoliv stalo s firmínem, tak právě Raul Jiménez by byl naprosto dokonalou náhradou za Firmína, prakticky kus za kus. Fádomu si Liverpoolu mluví o tom, že Werner, by bylo skvělé, ale typologicky. Je to naprosto, ale naprosto jiný typ útočníka. Je to úplně jiný hráč. Werner nemá s Firmínem nebo s jeho, respektive s jeho herním stylem absolutně nic společného. Jediný, co mají spolu společného, je, že jsou útočníci a že oba hráli, respektive jeden z nich ještě pořád hraje v bundeslize. Ale typologicky nemají společného vůbec nic a Werner by se třeba vůbec nehodil minimálně do současného konceptu Liverpoolu. Neříkám, že by nemohli změnit ten styl a že by nemohl být úspěšný, ale do současného konceptu Liverpoolu by se prostě Werner nehodil. Naopak Rau Jiménez by byl dokonalý kus za kus za Firmína. Typologicky velice podobní hráči a z jeho pozice by stejně jako u Firmína těžil Salah a Mané. Tohle mimochodem vidím jako jeden z hlavních problémů u Wolves. Sice se jim daří, drží si vysokou úroveň výkonnosti, ale věřím, že tomu s kvalitnějšími křídly by to mohlo být ještě o něco lepší a mohli by to posunout na úplně novou úroveň, jako se to povedlo například Lestru, i když samozřejmě s úplně jiným herním stylem. Proto vidím velký potenciál pro Adamu Traoreho, který by mohl být jedním z řešením a jeho spojení s Chimnézem vidím jako naprosto dokonalý. Pokud by Wolf sehnal ještě jednoho to přídelníka z druhé strany, tak si dovedu představit, že by minimálně práce ofenzivní trojce dokázala aplikovat to, jakým způsobem funguje trojzubec Liverpoolu a neříkám, že by vyhráli ligu, ale určitě by je to posunulo výše, než se momentálně nachází a klidně by, jak už jsem říkal, mohli by zopakovat to, co momentálně dělá Leicester, nebo minimálně se dostat přibližně na jejich úroveň, protože ten tým Zatím není v takovéhle kvalitě, ale vidím tam potenciál. Vidím tam potenciál, pokud ty hráči dokážou udržet a zároveň tam nakoupit další. Uvidíme, možná se někdy podíváme i na tuhle taktickou stránku, jak z Wolves udělat druhý lestr, co by je posunulo do top 4 a jak by potenciálně mohli nabourat top 6 a nebo dokonce top 4 ale pro dnešek to necháme u samotného Chimeneze. V neposlední řadě i po marketingové stránce je to velice důležitý článek celého kolosu, protože v Mexiku je zkrátka za národního hrdinu. Není náhodou, že Wolves mají pětkrát více fanoušků v Mexiku než v Anglii. Minimálně co se týče odběratů na sociálních sítích, tak tam v Mexiku válí. Jediný problém, který v tomhle vidím, je ten, že za ní není vůbec žádná náhrada. Kutrone neuspěl a už se vrátil zpátky do série A, což znamená, že znovu není žádný hráč, který by Chimnézovi mohl dopřát tolik potřebný odpočinek. Naopak zde vidím paralelu z pozici Keina v Tottenhamu. Je zkrátka tak dominantní a specifický nepostradatelný, že se žádnému útočníkovi, který mu přijde krýt záda, nedaří ho ani z části nahradit a nikdo se mu nedokáže vyrovnat a s podobným problémem by mohli mít dost starostí i Wolves. Vidím tady velice podobný rysy jako v případě Kejna a Tottenhamu. Naštěstí pro Wolves není Jimenez tak náchylný na zelení jako anglický Forbart, což je sice může utěšit, ale na druhou stranu nikdo nezvládne por takovou porci zápasů několik let a je to problém, který Nuno Espirito Santo bude muset řešit, ať už dřív nebo později. Dejte mi vědět do komentářů, jak byste celou situaci řešili vy, a nezapomeňte, že v popisku máte odkaz na video, ve kterém jsem dělal Albertovi Spims sluhu na 24 hodin. Odkaz máte v popisku pod videem, a stejně tak tam máte i náš fotbalový merch a uzavřenou skupinu, díky které nás můžete podpořit. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj ahoj.